Po dlouhém roce čekání tu máme další kouzelnický souboj. Je tu trochu víc světla, ale moc ne. A oni už jedou. Hej, kam jdeš? Hej, ale speluj. Běž, bratře. Hej, běžte k sobě. Ale... Hej! Vlku! To je na zemi a stříle to! Hen to je na zemi a stříle to! On to asi po tobě hodil. Hej, to nejde vidět. No, myslím, že minulý rok to bylo lepší. Zdraví všechny posluchače a hlavně diváky. Buďte s námi.